Já jsem Patrik a vítám vás u dnešního videa a dneska je to zase po dlouhé době z Robloxu. Po dlouhé době, ne? Ne, po dlouhé době ne. A my jsme tady na Escape Obby a já nevím ještě, můžeme jít na to. Tak, a když si sebereme stage. No, tohle je easy. Tak. Tak. Dobrý. Jsme zvládli. Ups. Mimochodem, chci vám jenom říct, že za 10 odběratelů budu natáčet i na počítači. Jestli se mi to podaří. No. Shit, jak to, že mi to neskáče? Tak, jsme tady. Hop, hop, hop. Ty krása, viděli jste to lidi? Ups. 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 Hop, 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 hop. Tak. Hop. Mimochodem, chci vám ještě říct, že kdyby se mi to ještě nešlo, tak to střihnu a až to budu mít, tak vám ozvu. Jo, ještě. Dneska jsem Ondru nepozval, protože něco měl, někam prejeli. Nebo něco, nevím, co říkal. Protože někam jdou ke kamarádům. Tak jsem se rozhodl, že natočím teda sám. Jo, tohle mi včera moc nešlo. Dokončil jsem to s pomocí nějaké holky tam. Ups. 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 Jsem malem spadnul. Aha, tohle musím skákat. Tohle nesnáším. Že by? Jo, dokončili jsme to. Už máme na 20. stage, jsme. Vpravo nahoře to vidíte. Na jaký jsme stage. Oh no. Hned na první pokus a já se zabiju. No ach jo. Tohle mi nešlo ani včera, když jsme to hráli. Do popisku vám dám první díl z Robloxu. Shit. Jak to, že mi to nejde? Hop, hop, hop. No. Ten telefon nemá rád. No. Prečo? Hop, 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 hop. Jo,
Že by, jo, yes. Takže to bylo včera. Tohle, bacha. A prostřední. A včera na konci, když jsme to měli dokončit, to bylo hrozně těžký. Lidi. Shit. Prečo mi to nejde? Hej. Přidáme si vanici? Vanicu? Přidáme si? Jo, přidáme. Jak to, že tu jsou samý holky? A guast ještě. Guast. Bom. Hop. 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 Já jsem to včera zkoušel očurávat. Že tamhle, jak je ten poslední skok, tak jsem skočil takhle tam dolů. Ale netrefil jsem se. No. Jak to, že mi to nejde? A včera jsem to úplně dal na první pokus. Mně to neskáče. Lidi, mně to prostě neskáče. No konečně. Tady. Šlo to. Na mě tam ty koule skříply. Nevím, jak tomu říct. No. Jo. Yes. Pojď, venice, dáme to. Ne, tak nedáme, no. Jo, proč? Já to nemá rádo, prostě ta hra. Na Roblox 1 vám dám určitě do popisku, jak jsme točili s Ondrou. Se na to podívejte. Nope. Nechceme. Nemám na to Robuxy. Nemám. Oh yes. Jdeme na to. Lidičky, teď mi držte palce. Když tam mi ty palce držely, že? Hop. Viděli jste to, lidi, já jsem přes to přešel a nic mi to neudělalo, až pak. Jak to, když jsem se toho nedotkl. Na tohle si dám first person. First person. Co jsem to řekl? S first personem mi jde skákat líp. Nope, it heaven. Oh shit, this. No. Podíváme se, jestli mě
Fenice přidala na to lívla. No, ona to ještě furt je. Ona je 2008, já jsem taky 2008. Narozený. Wop, a wop, a wop, a wop. Ty. A už jsme mimochodem 32. stage. Tak, jsme 32. stage, lidi. Jo, my to dneska dáme. Ach jo. To jsem jenom mohl přejít. Monopap. Zdali jsme to lidi. Na 37. stage. A tady ty kostky mi včera našly. Dneska to je divný, na videu mi to jde. A když netočím, tak mi to nejde. No. Ach jo. Tohle mi včera našlo. Ale už jde. Easy. Hop a hop. Počkejte, podrbu se na ruce. Dobrý. Teď kdyby mě to boxlo.